Antonín Zelenka, první zprávy CZ. Pane Mišoče, teď vrcholí vlastně taková kampaň předvánoční a hlavně období těch největších nákupů v roce. Jak vaše sdružení na sdružení obrany spotřebitelů vychází vstříc, nebo jak chce spotřebitelům a zákazníkům pomoci? Zahájili jsme velkou informační kampaň celorepublikovou, v rámci které se chceme spotřebitelům přiblížit. Radíme jim, jak předejít různým problémům v rámci vánočních nákupů. Je to celá řada témat, na které postupně upozorňujeme, ať už to jsou potraviny, nebo spíš jak nekoupit prošlé potraviny, co si teda ohlídat, jak vybírat případnou finanční, jak vybírat případně finanční produkt, půjčku, vše kolem spotřebního zboží, elektroniky, reklamace, jak se nespálit při výběru třeba dovolené v rámci zimních svátků a podobně. Je to celorepubliková kampaň, probíhá prostřednictvím 327 LCD obrazovek v 9 největších nákupních centrech v České republice a v pražském metru na nástupištích v rámci obrazovek, tedy na těch nástupištích. Je to kampaň, která potrvá do konce ledna. Vůbec poprvé jsme vstoupili do supermarketu, kde přímo oslovujeme tedy spotřebitele a radíme jasnými, zřetelnými radami, jak se nespálit při tom vánočním nakupování. Buďme konkrétní, hlavně u těch potravin, protože to si myslím, že je artikl předvánoční asi největší. Jak konkrétně tady právě v této věci radíte? Říkáme spotřebitelům, aby kontrolovali datum minimální trvanlivosti nebo datum spotřeby a hlavně pokud kupují potraviny zabalené v dárkových koších, tak aby pokud to situace umožní, aby kontrolovali datum spotřeby i samozřejmě v těchto dárkových koších u potravin. Setkáváme se s tím, že jsou právě tyto potraviny často pěkně zabaleny a spotřebitel opravdu nakoupí v dobré víře a až doma teprve zjistí, že třeba mandle či oříšky či jiné zboží, které se zdá být trvanlivé a vlastně jakoby v pořádku, takže zcela v pořádku není. Setkáváme se s tím, že tam jsou i třeba škůdci a podobně, tudíž je to potom případ pro reklamaci, i potraviny lze reklamovat a to do 8 dnů po zakoupení. Jak je to například u elektrospotřebičů, televizí a podobně, kdy se ukáže, že zákazník neobdržel všemi náležitostmi opatřený záruční list? Záruční list by zákazník měl chtít vyplnit pro případnou reklamaci, anebo si alespoň uchovat účtenku od zakoupeného výrobku, protože musí mít nějaký doklad, aby dokázal, že zboží bylo u toho, či kterého prodejce opravdu zakoupeno v tu kterou dobu, a tedy po dobu 2 let určitě mít jeden z těchto dokladů uchovan pro případnou reklamaci. Jsou to 2 roky, nikdy nevíme, co se může stát a bohužel řešíme celou řadu reklamací, které se týkají právě elektroniky. V rámci infokampaně také spotřebitele upozorňujeme, aby nakupovali u ověřených prodejců, aby si nechali výrobek v prodejně předvést, aby žádali vybalení z krabice a pokud to povaha věci dovoluje, tak aby bylo zboží vyzkoušeno, aby se spotřebitel opravdu nemusel s porouchanou věcí vracet zpátky do obchodu. Po dobu 2 let ani po dobu prvního půl roku není povinen spotřebitel uchovávat krabice ani obal, tudíž pokud by se cokoliv stalo, může reklamovat i bez krabice, leč upozorňujeme spotřebitele, že v některých případech u dražší elektroniky, LCD, obrazovky a podobně se vyplatí uchovat alespoň třeba polystyrenovou výplň, aby se při případném transportu zpět do obchodu věc nepoškodila a tedy mohla být správně reklamována. Pod vánočními stromečky najdeme všichni asi něco z oblečení. Jak postupovat při tom, kdy ten výrobek nebude kvalitní, velikostně nebude odpovídat a podobně? Celá řada obchodů umožňuje nad rámec zákonných povinností výměnu zboží v určité lhůtě po skončení vánočních svátků. Bývají to 2 týdny, bývá to i třeba měsíc. Tudíž je na spotřebiteli, aby se při samotném nákupu zeptal, zdali bude moc věc vrátit po skončení vánočních svátků a případně co k tomu vše potřebuje. Obchody většinou vyžadují účtenku nebo paragon, samozřejmě veškeré visačky,
značky, které cenovky, které jsou součástí toho výrobku, obal a věc nesmí být nějakým způsobem porušena. Musí to tedy být v takovém stavu, v jakém to bylo zakoupeno. Co se týče spodního prádla a jiných věcí, jako je třeba kosmetika, výživové doplňky, DVD, CD, nosiče, tyto obchody, tyto věci obchody zpět nepřijímají.